Skřížená. Skřížená neplatí. Dobrý, dobrý. Jsou skřížený. Bez vadbu. Skřížený. Jo, asi budou skřížený. Tak to kurňa dreš, ty vole. Ale to klikuj nahoru. Tiše, pozor. Akce. Je, kamarádi už jsou tady, tak já musím. Ahoj. Ty máš nový kamarády? No, máme stejný zájmy. Jaký zájmy? To se tebe naštěstí netýká. Ne, prostě ne. A že... Že jsou věci? Že jsou ne určitý, že jsou věci, jo, jo. Tak Filip, jo, zase nahodí. Akce? Jo, tak. Já už jsem se lekl, že se maže už i ve školství. Takových rodičů by bylo. Jenže naštěstí pořád platí, že určitý věci si za peníze nekoupne. To prostě ne. Ne, ne, jsem neřekl, který. Že... Vítám, že jsou... Počkej, ne, já si to musím říct sám. Naštěstí pořád platí, že jsou věci, ne určitý, to mě tam máte, že jsou věci, které si za peníze nekoupíš. Akce? Jo, tak. Ten Mikeš je tak hezký. Jsi normální? Já jsem ale utopil.